Vítám vás u proboštova Betlému, který je národní kulturní památkou. Vítám vás u nás v Třebechovicích. Proboštův Betlém vymyslel a spolu s panem Kapuciánem a spolu s panem Frimlem ho sestrojil pan probošt. Jak už jsem říkala, přivzal si ke své spolupráci řezbáře, o kterém se domníval, že vyřezává figurky o trošičku líp než on, pana Kapuciána. No a potom sekerníka. Sekerníci dřív pracovali ve mlýnech a mlýny uváděli vchod a vymýšleli ta soukolí důmyslná, tak si přizvali ještě pana Frimla ke spolupráci a vymysleli náš krásný, úžasný proboštův Betlém. Takže na délku má Betlém 7 metrů, na výšku necelé 2 metry a do hloubky taky. V roce 2015 došlo ke generálnímu restaurování, kdy byl Betlém celý rozebraný do poslední figurky. Zase se potom dával do kupičky a vypadá takhle krásně. Restaurování trvalo rok. Do roku 1935, než se přidal elektromotor, tak se otáčel proboštův Betlém pouze klikou. A utáhli ho i větší děti. Je to tak krásně zpřivodovaný, že bylo celkem jednoduchý tou klikou celý ten 7-metrový Betlém utáhnout. V prvním a v druhém patře Betlému můžeme vidět figurky, které představují skutečné obyvatele Třebechovic. Kapelu, kterou třeba vidíme, tak ta opravdu existovala. Figurek je v Betlému 288, pohybujících se po pásech je 85, a statických je 139 a pohyblivých je 64. Statických zvířat je 55, pohyblivá 4 a na pásech, které se pohybují, tak je 24. Thank you.